Zdravím, jmenuji se Melichar Oravec a jsem velmi pozitivní člověk. Občas se avšak najde něco, co mě bohužel velice nasere a čas od času se vám pokusím rychle a stručně vysvětlit, co a proč. Epizoda 2. Kdo to je? Tento pozoruhodný úkaz maximální demence můžeme každý den postřehnout na sociálních sítích, speciálně pak v komentářové sekci u nějakého článku o celebritách. Představte si například, že se nějaká známá youtuberka s umělými prsy na dovolené během ohnivé show popálí. Vznikne o tom nespočet příspěvků a častým komentářem bývá otázka, kdo to je? Teď jsou dvě možnosti. Buď ten daný uživatel moc dobře ví, o koho se jedná a tímto komentářem chce tu youtuberku jen ponížit a pak si hrát na někoho speciálního, nebo opravdu netuší, o koho se jedná a tím pádem je ta osoba úplně neschopná, protože se místo pětivteřinového vyhledání na Google radši zeptá na Facebooku, kde na odpověď může čekat až několik minut. Nemluvě o tom, že informace o dané celebritě bývají hned na začátku článků. Pojďme se podívat, jak dlouho to může trvat. Jirka Král skončil na YouTube, všude se o tom píše a nevím, kdo to je. Tak zadám na Google Jirka Král a bum. Jiří Král je bývalý český youtuber a někdejší účastník reality show TV Nova Farma. Trvalo to 5 vteřin. Ve zkratce, tím, že nevíte, kdo někdo je, nebo jste o té osobě nikdy neslyšeli, neznamená, že není slavná. A když napíšete, kdo to je, nevypadáte potom jako frajírek, ale jako debílek, který si neumí na internetu vyhledat informace. Konec.